prostě když se to kliknete, tak to dělá tuhle animaci. Jako vážně jednoduchý ovládání. A ono zájem na jedno místo, no, tak to je docela jako nespatý, no. Ne, OK, tady někoho zabili, cože? Viděli jste tu kámo? Počítač se totálně laguje. Tak klávesy, to mě hodně pomohly. Pojďme to otočit, kámo, novou postavu, pojď! Dneska si se jdu Squadbuster na počítači. Což jsem u nikoho vůbec neviděl, ale je to strašně hustý, že před sebou mám obří obrazovku Squadbuster. Tady můžu ovládat přes tady kvás klávesnice a zároveň tady mám myšku, kterou můžu teď kliknout na cokoliv a prostě tady cokoliv dělat. Pokud se ti dnešní video oblíbí, tak se samozřejmě hodně like, tak je odběr se srdečkem, který vám neuteče žádná další Squadbuster videjka a pešeno zdržování, jdeme na dnešní videjko. Takže jsme tady se krásně ve Squadbuster, krásně na počítači. A je to docela hustý, kámo, prostě tady myškou můžu ovládat cokoliv a dělat tady cokoliv. Jediné, co tady tady jsem zjistil u té mapy, že nemůžu vůbec přibližovat ani tím kolečkem, kámo, to maximálně mám takhle nahoru a dolů. Ale furt tady funguje ten secret, o kterém doufám, že všichni víte, ale prostě když se to kliknete, tak dělá tuhle animaci. No a to všechno, co tady na té mapě můžu dělat, je docela hustý, vidět všechno tak obří. Mně přijde, že ty grafika zase tady není moc akorát to spočítaná. Ale co můžeme skončit, tak je Česku před mnou a OK, podle mě tady není zajímavé, jenom na novou brawlerku mi No a tak mi reálně po měsíci padaly dvě nové postavy za sebou. První padla Beat, což je docela OP, když má tam ty dvě věci okolo sebe. A potom postava, na kterou jsem nejvíce těšil, tak je Pemka, kámo, což má brutálně OP ty healy, když dáš nějakou novou postavu, taková prostě ultina, chápeme se. Já jsem zdravý a když asi upgradu na max, kámo, a OK, to je hustý, že můžu takhle vidět obří, jo. Dříve na mobilu to šlo tak jako divně vidět. No a teď je docela odmilo bylo, mám ještě tady 50 level, takže už se blížíme k novému světu Peachy, což je tady hezky. Jaká to je docela divný, takhle skrovat. Máme tady zase tyhle operky, které jsou docela drahý, ty jo. A tahle postava Wizard je docela dobrá, protože můžeme mít dvě nějaký spely. My teďko vezme krásně Freebowa, kámo, a pojďme si pro dále, okay, tady vidíme. Já bych upgradeoval tu PMku, kámo, ale to je strašně drahý, ty jo. No nevadí, kámo, skojnává na tom, nejsem moc dobře, ty jo. Aspoň si tady vezmeme slepičku, kámo, kolik dáš? 10, kámo, tak to je docela na nic. OK, no takže už bych to jak nezdržoval ještě tady dneska. Samozřejmě řeknu, jak abyste se zvyzarali skoro se na počítači. Roblox, ale na počítači jsem hrál i Brawl Stars, kámo, na které mám taky video, ale já už bych to pak nezdržoval, kámo, pojďme na tady play a uvoďme se zkusit, jaké by to bylo si zahrát hru na šipkách. Což tady reálně vidíte, tady šedí ty šipečky. Je trošku škoda, že ve Squadbuster nejde nastavovat jako ovládání, takže všechno musí dělat podle toho. Máme tady tady OK Loot Goblin a Golden Boots, kámo, to bude docela OP. Vezme tady první stavu, kterou vidím brutálně obří, kámo. Vezme tady rovnou Goblina a máme tady hezky. A šipcem teď to můžu krásně běhat, což je docela dobrý, kámo. Je to strašně easy, kámo, tady hezky zajíbat a pojďme tady vzít další hezky tady toho Goblina, neboli Barbariana. A nasbíráme tady co nejvíce coinu, kámo. Let's go, pojď. OK, kámo, tak to je docela easy, kámo, ty coiny, tady to je brutálně husté boje, až je na počítači, kámo. Jsme ta Hog Rider a máme se nevěc jako hajbání se. Jak taky se zabrali všechno, že mám hodně dobrý upgrady nové, takže už jsem se docela zapracoval, hodně teďko to hraju ten Squadbuster. Dále bych tady vzal dalšího goblina, ať máme další coiny, ty jo. Kámo, je docela nezvyk, ty jo, asi vůbec nemůžu zvyknout, ty jo, hrát na počítači, kámo. Shiftem, ale je to docela jako ulehčený, že nemusím jako držet to jako zbytečně. A OK, kámo, let's go, zabrali jsme prvního goblina, mám tady spoustu gameů a coinu, to mě hezky dal na vyšší tady rank. A to je nějaký tým úplně totální slabý. Pojďme na něho, ale oni mají ještě gold booty. Bude docela strašně těžké bojovat, jo, OK, dobře. Je tady jsou, oni mají ještě miminka skoro. Pojďme na ně, OK, má někoho zabitého skoro. Malo životu, pojď pobět. OK, ty dámo, to se já stanu, mě furt utíká. OK, pojďme na ně, tady dneska buď první, co zabili. Na další, pojďme další, pojďme na ještě jeden zabil sebe. Jinak popravdě u Skarba se docela strašně do duchy ovládání, protože tady vědím, co děláš takom hejbešce a potom jenom tady takhle bojuješ, ale se fakt zvědavý, jak to bude uspěl, kámo. Ale dneska buď náš první kill. Potom jsme se trošku zdrželi, ale jako vážně jednoduchý ovládání. Fakt jediný, co tady já tak se hejbu a jestli tady beru krásně opastavičky. Odprosat, kde ještě jsou hyperčáčky, gadgety a tak dále, ale kápu, že to je nová hra, takže proto tady není tolik ovládání. Jsem se na to spel, tyjo, spel mám nastavený na kvěčko, takže to se jak bude ta složitý, mám kvěčko tam blízkou těch a vosledy, takže nebude to asi tak jako těžký. Ale OK, tady je tolik goblinů, kámo, pojďme to všechno farmit, OK, krása, tak to jsou úplně free coiny, OK, napírejte to. Let's go, kámo, na další postavu obejme B, kámo, B je dobrá, musím si ta pemku. Nevadí, kámo, OK, vezmu tady tohle, rovnou když máme B, tak vezmu tuhle věc, kámo, to je OP, tyjo, tady čelečky. OK, kámo, to vaše, teď vyrájeme tuhle hru, tomu se vyrát, kámo. To v koste, kámo, pojďme to vyrát. Ale OK, tady berme tolik coinů, ne, protože utíkejme, utíkejme. No, dobře, to jsem nevyskytal. Nevadí, kámo, pojď tady, aspoň zabít tady všechny tyhle draky, oh yeah. Ale máme malou životu, ty jo, OK, dobře, doufám, že to ještě nabereme. OK, ne, tady nějaký tým, kámo, to je OP. A to se jak laguje, ty jo, na počítači to bude ještě více zalagovaný, protože Blue Sax není tak jako optimalizovaný. Jsme s Pemku a kuchy, tak se úplně free healu, kámo, to je brutálně OP. Tak já tady ještě zapím, ale OK, to je docela brutus, kámo. Pojď na ty gobliny, kolik tady beru ty coinů, a už jsem na čtvrtém místě. Pemku bereme další, protože to je strašně OP ty healy. OK, krásně, nabírej,
zničíte. Zničíme to hezky, kámo, to je úplně freak, pak přidáme úplně instantně. Jsme na třetí místě konečně, vezmeme tady vičku, ať máme co nejvíce tady těch viček. Kámo, ale je to fakt nezvyk, kámo, je to docela zajímavé. Ještě jsem nezískal ani jeden spell, kámo, jsme tady další bouva, kde bouva má brutální damage, kámo. Uch, to jsou okolo, je to už jasenu. Jsme na čtvrté místě, to je docela není dobrý. Chtěl bych za někoho jít, někdo má 160 gamů, ne? Počkejme na tyhle, pojďme na ně. Ne, to mě zabíjí, ne? Utíkejme, máme na životu. Ne, já jsem na pátém místě, ne? Tak to je GG, kámo. Tak to nesmíme nic, a ještě jsme šestý, to si až radu, tak to je docela OK. Paškoda, no, šestý, no, no, můj vincerk je docela v ripu, kámo, ale pojďme si utrýct, kámo, čestku na počítači, to bude docela OP. 2500, to nebo utrácet, kámo, coinu mám fakt málo, ale pojďme to říct, pojď. Ne, OK, tam jenom pik, kámo, pojď jako novou postavu, teď už víme, že to nebude žádná nová postava. A je tady Barbarian 6x, to je docela dobrý, kámo. Mě teda padlo nějaká nová postava na počítači, tak bych se mega moc jásal. Pak je škoda, že jsem nenatočil tu reakci na pik, kámo, protože to prostě měl totální reakci, že prostě jsem nečekal, že mi padne postava. Po měsíci ještě. Pojďme se tam přijít nějaký questy, kámo, to bude docela hustý, kámo, takhle replacovat prostě na počítači, kámo. A máme tady všechny knížečky, kde mám dalších 50, OK. A ještě mám nějakou daru, kámo, pojďte to dobrýho, OK, je tam jenom slepice dvakrát. Nevadí, nevadí, pojďme rovnou na další play, kámo, a pojďme si zkusit další hru, doufám, že tu hru už opravdu vyhrajeme. OK, na začátek vezmeme tady krásně Colta, kámo, takže to je podle mě konečně dobrý začátek a dáme velký damage. Jinak podle mě tady ty ovládání není zvyklý na Wizarda, protože má funkci, že můžu mít dva spely za raz a prostě, kámo, tady můžu mít pouze na jedno kvéčkem. A počkej, můžu ovládat, tady vím, že myši můžu, ale kvéčkem to asi nepůjde, že já to musím dát myší, což je docela takový hodně těžký, no. Vezmeme tady zabít, pojďme zabít to. Let's go, kámo. Gamy tady z toho jsou brutálně OP a vidíte, už jsem na druhém místě. To fakt i vám doporučuji, abyste takhle sbírali ty, jo. A počkej, tady nějaký pořádně nějaký jdou skill, člověk, kámo, pojďme zabít. Oh yeah, kámo, náš první kill, let's go. Pojďme si teďko šelinku, protože kámo, šelinka je docela velký damage na blízko. Okay, krása, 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 kdyby vzal další šelinku, oh yeah. Pro vás také můžu dát takovou taktiku, že nejlepší je brát nějakou broda, kterou už máš, protože pak jak se ti postavy spojí, tak potom už se ti zlevní ta cena na tu čestu, kámo. Takže docela zajímavý, kámo, a ok, tady máme docela málo šutu, kámo, to jsem možná trošku risknul, ale jsme tady další šelinku, let's go. Dnes vracíme Pemku, protože Pemka je více OP než medy, kámo, reálně. Pokud to nějaký tým, kámo, myslím, že ho zabijeme, už mají úplně tým šelinky, ty jo, opět zabijeme aspoň Jeremajka. Ne, to já jsem nimi zase utíkají. Nesmím se zdržovat ničím, kámo, musím říct, co nemyslel tě lek funkci. Ok, krása, naše první místo, kámo, to je docela easy. A pojďme si tady hezky nastřed, oh yeah, kámo. Konečně máme spell, kámo, pojďme zkusit teďko na tom kvéčku a ono zájem na jedno místo, no, tak to je docela jako nespatý, no. To je trošku škoda, že tady není žádné ovládání víc, ale chápu, že to, že moc je omezení na tom jako počítači a tím klávesama. Ok, no, jaký dvič, kámo, to dává, cože, kámo, ne? To mi říkáš, že tady chcípnu, kámo, na boty. Já se tady zabijeme další postavu, kámo, gamu mám úplně totálně moc odrazdil. Vezme další pemku, kámo, a ok, kámo, vidíte, jak si ty hily totálně opečko. Wow, ty jo. Pojďme tady nastřed, kámo, protože tady to labujem, to jsem všechno musel dát, kámo. Ok, to dá brutální dvič, kámo, doufám, že to dáme, ok, a ne, teď dá brutální dvič, ok, dobře, dobře. To jsem možná trošku risknul, no, no nic. Vezme tady další Barbariana a pojďme se tady vyhýlovat, pojďme co nejvíce. Počkej, já zkusit tady na tyhle lidi, když jsme vyhýlili, kámo, tak nic neudělají. Pojď, ne, ok, dobře, dobře, utíkaj mi, ne, ok, tady ho zabili, cože? Viděli jste tu kámo, cože, kámo, jak to už vysvětlil, ale já nechápu, že to můj počítač stíhá, kámo, můj počítač se totálně laguje. Kámo, ta hra je totálně náročná, opět hustá, kámo, tady to je fakt baví a tohle, že? Pojďme tady nás sbírat co nejvíce těle gamu, kámo, kámo, to je brutus, kámo, a na středu tady někdo zabil tady tohle. Ok, berme tady tohle gamy, kámo, co nejvíce, ok, dobře, tady nějaký den, tím se nemůžu jít. Kámo, je super zmatený, tady se to děje strašně moc, kámo, ok. Vezmeme dalšího battle leadera, protože nemáme výběr, kámo, pojďme tady nás sbírat co nejvíce, kámo, už máme 170 gamů, doufám, že to ještě ke konci nějak se nepokazí, protože to se hodněkrát a mě stávalo. Ok, dobře, dobře, teď vezmeme tyhle. Ok, zabili jsme někomu, jo. Teď vezmeme dalšího battle leadera a pojďme se healovat. Ok, kámo. Tak poslední 10 sekund, kámo, a teďko to musíme dokončit. To asi nestíháme, aspoň ty gamy na konci tady vezmeme a oh yeah, kámo, tak ta hra byla brutální. Wow, ty jo. Tak klávesy to mě hodně pomohly. Furt se ta trošku jako nezvyklý, ale je to nová hra, takže ráno jsem nezvyklý, když hraju na mobilu. Ale je hustý, že kámo na klávesy, když je to hodně ulehčuje, že mám všechno na jednom místě a můžu klikat jednoduše. A ta hra taky zároveň má brutální stav. Pojďme to říct, kámo, česky a už tady vidím rarku, kámo. Pojď epika na počítači, pojď ještě. Ok, dobře, škoda, škoda. Pojďme to říct, kámo, novou postavu, pojď. Ok, není tam nová postava, ani tam Pemka, let's go, kámo, Pemku chci upgradeovat, tady to nejlepší postava podle mě. Vezmeme teďko další questíky, kámo, podle mě česku ještě dneska nedáme. Pojďme si tady a kámo, to si jasnou další chicken. Je chicken a vůbec neru, kámo, to je nejhorší postava podle mě. A to je tady hodně vypromovaný chicken na tele. Ok, pojďme zahrát naši poslední hru, protože máme ještě tady poslední klíč na česky. A uvidíme si tohle bude stejně úplně jako předtím. A máme tady spell overvolt, takže teď konečně ty spely pořádně využijeme na klávesy. A teď konečně nám začíná, kámo. Tady to je docela zajímavý, ale já bych radši vzal Barbariana, protože ta začátek je docela špatný trader. Ale je někdy hodně OP. Hlavně na tom game modu, kde se střídají nejlepší postavy, vždycky jiná postava. Tak jsem někde viděl, že někdo jako duplikoval ty gamy přes to, že dal goblina, který spawnul coiny. Pak dal trader, který ty přes ty coiny dal na gamy, což je brutálně OP. Máme tady nějaký tým, kámo, OK, tak to nedám, no. Tak já ani radši nebudu chodit, kámo. Já jsem radši dalšího Barbariana, OK, krásně se fuzeme a vidíte, že tady ty česky teď stojí 3 coiny. OK, krása, máme další česku. Teď vezmeme, OK, medic je docela dobrý,
takže aspoň se můžeme healovat. Začátek trámy je trošku pomalej a trošku špatný, tak uvidíme, jestli se vám ještě bude dát i dále. Ale kámo, to je docela jako nezvykámo. Tady na té klávesnici to je jediné, co říkám, tak je pak špatný to ovládání. Ne, na počítači, to se já sadu, jak cipám. Ne. Kámo, mě se bude zmatený, kámo, to je zase nějak zabugovaný a podně se toho nějak mě dělá, kámo. Okej, to jsem udělal přes kléčko. Okej, krása, kámo, oni už se zeptali. A tady další člověk, který po mně chce jít. Okej, už se utíkáme pryč. Tady dáme rovnou tu redku, kámo, let's go. Okej, ale tak tahle hra nevypadá moc dobře. Kámo, já ještě si věřím, kámo, musím to vyhrát, kámo. Vezmeme trader a mám totální no skill lidi, že prostě když vezmeš všechny ty hejdej, kámo, postavit, tak tady můžeš jedině farmit prostě ty stromy a všechny ty jako ty farmářské věci. Taky dobrá taktika, že když dáte tady tyhle věci, tak vám to zničí tu farmářskou věc, kámo. Takže pokud máte farmáře tohle, taky můžete udělat. Taky je docela dost OP, kámo. Okej, vezmeme teďko česku, ve které jest, kámo, máme další trader, tak aspoň můžeme totálně jako tradovat. Ne, na mě tady další jaká člověk, kámo. Dáme na něho krásně tady tohle. Oj, kámo, zapl jsem mu někoho. Jako, ale pro máte nebude mi brutální život, já za tohle bych asi nešel, tyjo. A kámo, proč tady šíří tady narvaný, kámo, na jedné straně? Myslím, že tady bude sám farmit si půjde na pčílek. Co se stane, když dám kvěčko, kámo? Podle mě, když dám kvěčko, tak to dále na mé místo, ne? Okej, kámo, když dám kvěčko, jo, dáme to na mé místě, no, tak to je docela špatný, no. Podle mě nejediné, co je dobrý, tak až bude takový ten game mode, kde se všude spawnou ty spely, tak můžu spamovat, kámo, kvěčkem, což je docela OP. Teď vezmeme ta pemku, let's go, kámo. Máme tady krásnou tu redku, kterou dáme rovnou na své místo, let's go, kámo. Ale už tady máme finální stretch, kámo. Pojďme to dohnat, kámo. Máme ještě páté místo, to je docela dobrý. Okej, tady někdo problémek je, počkej, dáme si hezky tady kvěčkem. Okej, potřebujeme na něho jít, kámo. Okej, ne, tak to nestíháme, kámo. Tak ten člověk mi utekl, to si já stanu. Počkej, máme tady hezky další znovu a to mi bude skryt. Ne, okej, já jsem to nedal. Kámo, proč mi to dělalo nějak divně? Máš dokonce mega, to já stanu. Proč já nemůžu mega, kámo, já jsem na 8. místě. Ne, on po mě jde. Bereme dalšího tradera, kámo, let's go. Pojďme tady na tyhle díly. Ne, skrýváme tohle a pojďme na něho, pojďme, kámo, dáme healy. Dáme to, ne, dáme to. Kámo, moje healy tady skončily, to já stanu. Dáme tady fritz, kámo, máme po sebe fritz. Oj, já, kámo, ty se to vyplatil. Dáš ještě tu redku a ještě healy, kámo. Hej, to se já stanu, kámo, to je docela zmatený. Ne, okej, zabil jsem mu někoho. Gamey jsem získal 6. místo, pojďme zabít ještě tu šelinku. Ještě na tohle gamey, ne, to se já stanu. Okej, kámo, tak tyhle hra má totálně úplně. Strašně zmatená, škoda, že jsem nedal první místo, ale kámo, jsem spokojený, aspoň máme tady další jako lepší místo. Pojďme se spolu otevřít Česku jako dnes, prostě epika. Okej, dobře, já jsem totálně unlucky. Nevadí, kámo, pojďme ho otevřít aspoň nějakou postavu dobrou a okej, Maisie je dobrá, kámo, taky hodně OP. Pojďme si nakonec videa vzít nějakou postavu, okej, tady máme goblina, což je docela dobrý. A upgradeneme si hezky na počítači, kámo, to je hodně, jak se to zvětšuje, ty jo. Zbukujeme si máme další quest, prostě to vyjde. Okej, kámo, tak to je moje štěstí, no. Takže pro všechny lidi, co teď sledujete, tak vám řeknu tutoriál, jak abyste vyhráli Squarbuster na počítači. Je to jednoduchý, musíte si nainstalovat BlueStacks a v BlueStacksu si nainstalujete v obchod play Squarbuster a už normálně to můžete hrát na počítači. Uvidíme, jak je tohle video mít úspěch a možná pro příště budeme rád na ovladači, takže teď se mi dej odběr, aby ti tohle neuteklo a taky like, abych věděl, že se vám tohle video líbilo. Takže mě zkrátce a u dalšího videa, čus.